bude to na píču. No ty vole hoši, on dneska už nataží, no. No pěkně, to z toho. To mi došlo. Každopádně. Tam máš barák, jak jsou ty nový grafity. A ty jsou nový, ty vole, ty tam nebyly. Ježíš. To si děláš, co to kurva. Jak je tohle možný? Do prdele. To musel být špatně přidělaný se, ale to by se nestalo, kdybych je to sundával. Takový poškrávaný. Už to jsem, jestli přes to vidět. Kurva. Ale já jsem to nesundával vůbec. To nikdy... To mě pojď. Co s tím je, ty vole? Je to v klidu, jenom se to počkat. A jak se to spadlo? Nevím. Já myslím, že to tam máš bůh přidělaný, ty vole. Ono to... Taky, že jo. Tak podívej. Ale kde máš vysílačku? V kapse. Dobrý. Aj jo, vole. Já radši tam nech. Kurva, co to je? Ty vole, my takhle budeme někde zalezli a on tě bude volat. Nebo já... To bude jo. Je to pod masku. Tady ty brýle už ti neslezou. Ty už koukal oko trochu. Potřebujeme ještě jedno. Náhoda je skvině. Náhoda je skvině. To je sekundárka, ale. Víš co, natoč mě. To ten chci. Hotovo. Dan. Dámhle, ne? Tak pojďme. Běžej. Tak to vidíte? Ty vole, tady to lítá. David má? Nejde si byl? Co to? Co to dopadne? Civil! Civil! Co to kurva? Jo, tohle. Tohle je soukromá akce! Bacha! Kde je Jirka? Tadyhle. Hlavně oni to drží tam a tam napravo. Vezmeš vole. Máš? Pojď. Ježiš, já jdu s klotem. Jsem si sedu máš glocka. Ale není akční. A to se nějak sčítá? Tam někoho vidí? Jo, přebíhal Jacob asi. Líbilo, ale trefil jsem s dvoma, ne jeho. Ale celou dobu míříš do obličeje. Celou dobu Jo, takhle nese. Tak to není moje věc.
A už není co vystřelit aspoň. Hele, to už jsme taky řešili. A stejně to vystřelit. A ne. Přesně, kdyby ta komora, dokonce v tom nebyla baterka, ale pít byl vzadu, tak bylo něco, co to utrhlo, přes to se dostala věc. Jo. Takže mě to vystřelilo kus ozubního kola, jenom teda ten zoubek, ale to může udělat paseku. Jo, to věřím. Takže do vzduchu. Vždycky míříš, no, do země, do vzduchu. Jirko, pokrop tady pár. Kvalitní, jo. Kurva. Košci mají Oude, mám ho. Yeah. Jak jsme ti to dávali, Vždycky, pocit? když má to nepřítel rozesmát, aby na tebe nestřelil. Takhle se jdu podívá s tím stopou, vole, výbuch smíchu. Jo. Ber a já ti zase hodím tohle. Když musí to být bacha, nejsem. Bachedy. Ne, ale to nechcem. Ale vole, já tam jsem. Já myslím, že by dojdu náboj a on mi začne volat. A poslední skládač. Jinak nejde. To je černý, ne? To tak dosáhlo, to je černý. Foto. Máš ho pod tím, ty vole. Co? Tohle, tady. Jo, ty vole. Máš tam díru. No, ještě. A jeden co děláš? Rovná ti to, neslyšelo, víš? To jsem zapomněl, že vyhráváme hru na flex. No ne. A teď on nedá podívat, když kubojte to listí. Au. Roman jede. Víš, co ti chybělo? Ten neví, vole. To go. Víš to. Hej, dobrý. Kurva, tam je větev. Mám! No, jdou všichni po ní. Zachy. Moc vysoko. Pobíhá trochu. Hej, musíme se dostat tam do toho lesíka. Já ho dostal. Jo, super. Jinak čest, já jsem Tomáš. Jo, když já vím, čau, já jsem taky Tomáš. Taky? No. Také. To je jediný, asi pamatuju, tak jméno. Já myslím, že nás dostane. Nebo víte co, hodíme dýmovnici. No ale počkej, jak můžu běžet, vole. Někam. Můžu? No, jako, to je jedno. Hele, tak počkej si, hodíš to na cestu a neběhem to. No tak ale až bude hořet, tak musíte běžet. Na něho. Neběž ničemu. Jau, kurva. Mám! No, už se to dostám. Jsem vůbec Ty nevěděl. to možná proběhnu, uvidíme. No to asi ne. Jo, já to proběh! Píči! No, dýmovnice zlatá. Jau, kurva. Mám! Jau, kurva. Mám! Kurva.